Paní Martusová, dobrý den, vítám vás opět na půdě velvyslanectví Spojených států, pro které jste dlouhou dobu pracovala, mimo jiné i při první návštěvě prezidenta Baracka Obamy v České republice, při které se setkal právě s Václavem Havlem. Co si povídali? No já teda o tom moc hovořit nemůžu, protože jsem vázána mlčenlivostí, ale mohu povědět, že to bylo velice přátelské a spontánní setkání, velice soukromé. A já jsem si všimla, že v tom okamžiku, kdy si podali ruce a usmáli se na sebe, že přiskočila nějaká jiskra. A stalo se to úplně takovým přátelským setkáním dvou lidí, kteří jakoby se znali už po mnoho let. Jak se to stane, že se člověk dostane k tlumočení těchto významných státníků? Víte, to byla taková zvláštní shoda okolností, když jsme se dozvěděli, že pan prezident Obama by si přál setkání s prezidentem Václavem Havlem, tak mě zavolali z kanceláře prezidenta Havla, že pan prezident mě žádá o schůzku, které jsem teda samozřejmě se zúčastnila, a na té schůzce on mě požádal nebo vyjádřil přání, aby pokud to bude možné, jestli bych mu nemohla tlumočit, protože mě zná a on rád má vedle okolo sebe lidi, které zná. A já jsem mu řekla, že bývá samozřejmě podle protokolu zvykem, že americký prezident si sebou vozí svého vlastního tlumočníka, že to záleží na Bílém domě. No pak se americká ambasáda dotázala Bílého domu, zda by bylo možné, abych pánům prezidentům tlumočila a Bílý dům teda laskavě svolil. Takže tak se stalo, že jsem tuto schůzku tlumočila. Byla to pro mě obrovská čest.